Vypráví se jeden buddhistický příběh. Příběh prostého muže, který celý svůj život sbírá vzácná zrna rýže. A tento muž v našem příběhu nazbírá jednoho dne celý obrovský plný pytel těchto zrn. A protože ví, že to je vzácnost, tak se rozhodne ho neschovávat nikde doma, kdyby přišli zloději. Rozhodne se ho nedávat nikde na zem, do skladu, protože se bojí toho, že by mu ho snědli krysy a myši. Ale vezme ten obrovský velký pytel a sváže ho nad zem, vysoko nad zem, ve stodole, aby byl v bezpečí. A protože tento prostý muž má strach o svůj pytel plný vzácné rýže, tak si první noc pod něj lehne, aby ho pohlídal, aby, když přišli zloději, aby je vylékal. A jak leží pod tímto vzácným pytlem své rýže, tak přemýšlí. Přemýšlí, co si jednoho dne pořídí, jak bude prodávat tato zrna, jak je bude podávat po hrstkách, aby viděla více peněz, jak za vydělané peníze bude cestovat konečně po světě, konečně uvidí místa, na která se těšil, jak najde ženu svých snů a konečně přivede na svět syna, na kterého se moc těší. Leží pod tím pytlem a přemýšlí, jak se jeho syn bude jmenovat a vymýšlí různá jména. Náhle spatří měsíc na obloze skrze okýnko a řekne si, že by bylo moc hezké, kdyby se jmenoval třeba měsíční svit. A jak tak sní a přemýšlí nad vším, co si dopřeje, tak najednou se pytel nad jeho hlavou utrhne, spadne na něj a muže zabije. Tento buddhistický příběh se vypráví proto, abychom si připomínali dost možná pomíjivost našich životů a to, že ten zítřek, na který se tak dlouho těšíme a na který šetříme, nemusí přijít. A je moc hezký, že já pro vás tento příběh natáčím v Nepálu, na jednom z nejposvátnějších míst, které vůbec tady existuje, kde se potkávají hinduisté a buddhisti a život tady plně svým vlastním životem. A vidíte, že každodenní záležitosti tady naplňují srdce normálních a běžných lidí. A víte, mě někdy tak připadá, když se podívám na nás, nebo na mě, nebo na lidi ze své rodiny nebo přátel, že hodně věcí odkládáme. Že hodně věcí odkládáme a že žijeme v takové té západní zaneprázněnosti. Co všechno chceme stihnout, co všechno chceme udělat, jak máme naplánovaný den a co je důležité a co není a že chceme být odpovědní. A pak skončí ten den a sedíme a sníme o tom našem životě budoucím. Přitom nikdo z nás nezná hodiny a možná je tohleto právě příběh, který nám má připomínat, že pomíjivost života je nad všechny plány, které teďka možná máte. Tak co si o tom myslíte? Já vás zdravím z Nepálu a přeju vám, pokud možno, co nejvíc, ne zrnek v pytli, ale co nejvíc krásných okamžiků ve vašem životě, protože to je to, oč tu asi běží. Ahoj.